OK, čete, takže. Let's go. Balíček, který jsem čekal 4 roky. Let's go. Otevřel jsem to, protože jsem nevěděl, jestli to je ono nebo ne. Pokud vy z YouTube byste příště chtěli být u takovéhohle momentu live, tak v popisku máte Twitch, takže tam můžete přijít samozřejmě někdy. Díky. OK, každopádně, někdo vypokoval, nevadí. OK, takže, je to ta G Fuel, měl by tam být jeden shaker. Hey, wake up. A dost píčo. Nepokuj! Sound muted. Pardon. No tady něco vyřešit. Takže. Měl by tam být teda jeden shaker, protože jsem zjistil, že tamhle ten shaker je teda sice úplně supravej. Jo? Ale nejdou přesně vidět jakoby ty barvy toho G Fuelu, že jo? Což mě hodně mrzí, že jsem si vzal průhledný shaker. Pak by tam měl být ten G Fuel bez kofeinu. A ještě taková krabička jakoby s těma sáčkama různých příchutí. Takže. Hned nahoře, já to možná budu ještě muset ale tady uříznout. Určitě tomu se tady uříznout. Don't worry, Twitch, it's plastic. Not real. Takže máme tady nějakou kartičku hned na začátek, že jo, hezky. Samolepku, nice. To mě dali snad tu nejlepší samolepku, co tam měli, ne? Lepší samolepku tam neměli. Můžu dát rovnou Vortegovi. Tak. Pak tady máme nějaký papír. Jo, to je, co tam teda všechno je, to nikoho nezajímá, že jo. Takže, a pak tady máme papír, aby to vypadalo, že tam to je hodně. Pak tady máme ten shaker teda, bílej. Máme tady teda ten shaker. OK, to vypadá dobře. Máme tady ten shaker. Hej, průhledný shaker prostě. Bílej, vypadá dobře co? Pak tady máme teda ten bez kofeinu, hej, to je malá tuba, kámo. Tohle má o 10 míň porcí než obyčejný G Fuel a je to tak 40x menší. Takže to je bez kofeinu. To je nějaká příchuť Blue Rocket Pop, to absolutně nevím, jak bude chutnat. Takže tohle teda bez kofeinu. A pak poslední věc, tady máme tady tuhletu krabičku, v který by měly být teda samozřejmě ty, že jo? Měly by tam být sáčky, měl by tam být dohromady 20 sáčků, s tím, že vždycky 5 sáčků stejné chuti. OK, takže. Vzal jsem si ještě jednou cukrovou vatu jsem chtěl ochutnat. Takže tady máme 2. A 4. A ještě jeden sáček. Takže 5 cukrový vaty. Oh, to je strašně oný. OK, kam se budu dávat? Můžu se budu házet na postelek šili. Tak, pak tady mám snow cone, což nevím, jak bude chutnat. Asi jak nějaká zmrzlina, hej. Takže mám tady 5 sáčků, 4. Tady je pátej. Snow cone, hej, to je taková zmrzka, nevím, jak to bude chutnat. Pak, tady je hype sauce. Což by mělo být něco mezi malinou, malina citron? Myslím, že něco jako malina citron. Takže toho tady máme další 5 sáčků. Tu. A pak tady mám 5 sáčků faceberry. Takže jakoby příchuť fejzu. Hej, jak to bude chutnat, hej. Je to jahoda, granátové jablko, borůvky, možná ještě něco. Takže to je všechno. Každopádně, čete, co si mám dát? Co mám ochutnat? Určitě bych si něco dal, že jo, takhle hnedka na streamu. Takže jedničku, jestli si mám dát tady tohleto, nebo dvojku, jestli si mám vybrat nějaký sáček. Jedničku tohle, to bych si docela rád dal, anebo dvojku to. Jednička je tohle, dvojka je tamto. OK, jedničku. Dobrý, takže si dáme tohle, OK. On by to měl jít jenom takhle nechtem, když to projedu. OK, dáme si dát tohle. Když to takhle projedu, nech tam by měl stačit. Kamo. Nechci, aby se to všude tady vysypalo.
A může to prosím se otevřít? Prosím. Takhle. Trošku s tou lehčím. Je dobrý, ještě tady je tohle, naštěstí. Tak to se mi otevřelo. To se mi otevřelo nejlíp. OK, to je, to není mnou. A ježiš, tady všude mám prášek. A on říká, jak se je, dobrý. Koně, já už jsem měl ten starter kit a koupil jsem to znova, OK. Takže. Ty kohod. Modrý prášek. Oni tam... No, připomíná takový to... modrý bonbon. Lízátko, takový. Do toho nechci fouknout, protože bych to měl všude ležit. No jako no. Ono je to úplně, vidíte, kde je ta naběračka. Takže budu stejně celý zasraný od toho. OK. Je to tady všude nechci mít, víte? Nerad bych to měl úplně všude. OK, tak. Já si to asi s tama sundám, hej. Protože tohle jakoby je, když si to dáváte do flašky, což já si stejně nebudu dávat, takže si to sama asi utrhnu. A nechci, abych měl všude ten posranej ten, jestli mě to půjde utrhnout samozřejmě, tak. OK, tak. Trhl jsem si to. OK, já si teda půjdu asi nalít vodu. Půjdu si nalít vodu, tak lžičku mám nahoře. Půjdu si prolet, půjdu si nalít vodu, umýt si ruce a dáme si ochu, dáme to. Ah. Jo, tak to mě vyšlo. OK. Vypadni, už jdu umýt ten shaker a vodu. Let's go. OK, mám tam 3 kostky ledu. Tak, nevadí, když dobu. OK. Takže. Chci to tam dát tak, abych se nezasral úplně, abyste to vy viděli zároveň. Tak dáme si tak... Tak skoro plnou, hej. V podstatě plnou. OK. Let's go. OK, hledám sem. Začne, trošku tady je nahoře je to modrý hodně. Tak počkej, já to zavřu. To je málo? Ne, není to málo. Máš tady jakoby jednu tu lžičku, že jo? Nechci hlavně, aby to nevyprsklo, že jo? OK. Dobrý, a já si to šejkuju 45 sekund. Si to mysl šejkovat tak minutu 45 sekund. Já se chci ujistit, že nebudu mít všude to. Vidíte, on je to takový úplně jemně, hej, protože to, jsme si dali to bez toho kofeinu. Gano, to je to úplně takový jemně sytý. Když jsme si dali třeba tady faceberry, tak to bude úplně takový červený. OK, let's go. Co to je za příchuť, kurva? Blue Rocket Pop. Nevím, jak to bude chutnat. A bojím se, že mě to vyprskne oxidu. To mě vyprsklo. Kamo. Voní tak takový... Jako jich ty modrý bombony, kámo. Dej nám čuchnout. OK. G-Fuel je pre 18+. Nice. A koho to zajímá do píči? No, je tohle bez kofeinu, že jo? OK. Chutná to. Jak jsou takový prostě ty modrý kyselý bombony, nebo žvíkačky. Je to dobrý, kámo.
Ačka, možná ještě trochu. On G-Fuel je takový práškovej. Co je kurva modrej bonbon? Kámo, žubu. Trochu ty kyselý jebky. Nekecám. Kámo, je to dobrý, jak svině, halo. Čete, nebojte, nebudu hyperaktivní. Víte, co tam píše? Nula cukru, nula kofeinu. Chill out. Hraky je nejlepší. Tohle je dobrý, je fakt. Zítra si dáme něco z těch milionů sáčků. Zítra si dáme něco z těch sáčků. A je to dobrý, actually. A ještě tohle bez kofeinu. Takže pokud vám rodiče volí pít kafe nebo energetiáky, takhle bez kofeinu chutná mega dobře. Akorát ten bez kofeinu má jenom 4 příchutě, no. On má faceberry, pak tady tuhletu, růžovej citron a dračí ovoce. Mm. Tohle je dobrý. Tohle je hodně dobrý. Jo. Nemá to tak si tou barvu, hej, nevím, jestli to je tím, že to je bez toho kofeinu, nevím. Ale jestli je to dobrý. No nic, každopádně, se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a uvidím se zase někdy příště, takže tak a zatím čus.